Spraw se, nastupuje do ringu New Fast Brand. Žádnej filmovej Gun, ale Pavel Jan. Roční 99, Gina odhodlání, bomby pod, nelituje, on moc dobře ví, co mu přijde v hromada píčusů, co si ho berou do huby, zakomplexovaní buzny, zapisí pro něj nuly, má vše dané cíle, o které jen ty sníš, on nesní, on koná, proto míří výš. Každý ráno, každý den má pozitivní myšlení, nasadí rukavice, vleze za lana, bum, je to šílený, ostrý direkty, načasované pravé háky, když se soupeř zapalí, dostane těžký zvedák, v minulosti super těžká váha, a.k.a. válec, neslušnej bí- je zvysekanej alfa samec. Třifázové trenály, crossfit, boxing, kdy off. Vše to začalo, novotný DT je prostě off.